Toto je první dopis, který německý občan obdrží po svém narození. A to není možné. Vítejte v Německu. Ahoj kamarádi a kamarádky. Jak nějaký z vás možná už ví, nedávno jsem se stal tatínkem. A miminko održelo první dopis života. Napište do komentáru, co myslíte, od koho ten dopis je. Hotovo? Dobře. Kdo ten dopis napsal a odeslal? Německý úřad, Bundeszentralamt für Steuern. Říká se, že Německo je sociální stát. V Německu máme právo bránit se před sociálními risky. A pro toto platíme vysoké daně a pojištění. Pojištění, nech projištění. Pojištění, Hendrik. Daně a pojištění. Alespoň teoreticky nemáte velké problémy, pokud jste nemocný nebo nemáte povolání. Rozhodně napíše německý úřadu něco pěkného nebo láskyplně. Láskyplně. Třeba. Dobrý den a vítejte vás v Německu. Přejeme vám vše nejlepší do budoucnosti. Stačí. Nope. To rozhodně neříkají. Tady je originální text v němčině. A překládám to pro vás. Protože umím česky. Dipl. Dobrý den, jméno dítěte. Spolkový ústřední daňový úřad Spolkové republiky Německo vám přidělil identifikační číslo. Slouží k daňovým účelům a je trvale platné. Žádáme vás proto, abyste si tento dopis uschovali, i když v současné době nejste vedení v seznamu pro daňové účely. To bylo velké zklamání. Tak víte v Německu, miminko. Víte, jak je to v jiných zemích? Chvíli jsem studoval ve Švédsku a vedle Švédska je Finsko. Před několika měsíci jsem byl ve Finsku na auditu. Víte, co dostávají děti ve Finsku při narození? Ve Finsku dostanete baby box a v něm je spousta užitečné věcí. No tak povídejte se, co tam je. Tolik dětské věcí. Kalhoty, trička, bunda, bodys. Jako novopečený rodiče jste tak vystresovaný a unavený. A všechno pro děti je tak drahý. Ta babybox je opravdu skvělá pomoc pro začátek. Na začátku. Pro začátek. Velmi dobrá práce v Finsku. Jak je to v České republice? Jak je to ve vaší zemi, jestli nežijete v České republice? Dostáváte něco od státu nebo pojišťovna? Pojišťovny. Dopis nebo balíček. Napište to do komentářů. Těším se na vaše odpovědi. Ahoj.